Portable Harlow. Bereme sa? Jo, bereme sa, že tam je Veľká Británie, tady Česká republika. Áno, zdravím do Českej republiky, tu je Karči Lučenec, Portable Harlow, Hotel Alfa Romeo Lima Oscar Whisky, Harlow, mesto Harlow. Volám na Českú republiku, ja vás počujem, 58, 5-8, ako ma tam berete? Já tady mám jednou formelku, takže si nepovím, ale jsi tady 5kovým rádiem. Já jsem z Ústí nad Labem, severní Čechy, 15 km od Ústí nad Labem, vesnice Libouchec se to jmenuje, Libouchec, Lima India, Bravo, Oscar, Uniform, Charlie, Hotel Echo Charlie, Libouchec, jo? Áno, Libúchec, Ústí nad Labem. Áno, poprosím ťa ešte tvoju volačku. Moja volačka je Karči Lučenec Portable Harlow. Karči Lučenec Portable Harlow. Poprosím volačku. 329 Bravo Charlie 095, jinak operátor Víza, rozumiel si mi dobře? Víza? Operátor Víza, je to správne? Ne, Bříza, jako strom, Bříza, áno, berem to, Bříza. Áno, Bříza, Libouchec, jo? Áno, Bříza, Libúchec, áno, no problém. Dobre, ináč si tu rádio 5, signál 7 približne, ak som to dobre pozeral na displeji. Takže 5, 7 momentálne. No a vysielam z QTH Harlow, mesto Harlow, 2V na konci. A je to 30 km severovýchodne od Londýna. Príjem. Výborně, já tam těch spojeníček mám poněkud víc tam odsaď, protože dělám spojeníčka na 31. kanálu a když ta Anglie jede, tak tam mluvím ještě dokonce i s kamionákama, co tady jsou od nás, takže jako je to pěkný, mám velkou radost, hezky. Já jsem si tohle slyšel, když jsem se nerozuměl, tak jsem myslel, že to je nějaký Angličan, víš, jako a slyším slovenštinu a říkám, hele, tam je nějaký turista, takže jo. No dobre, super, dobre, a máš tam ešte aj protistaničku, myslím, a tu tiež asi počujem, takže aj s ňou môžem spraviť spojenie, ak sa to podarí.